Film Dannyho parťáci se natáčel v luxusním hotelu Bellagio v centru Las Vegas. Samotný hotel se od té doby vůbec nezměnil. Celá řada scén se natáčela právě na tomto místě před luxusní fontánou a samotným hotelem. Zřejmě to vypadá, že o Dannyho parťácích se tentokrát dozvěděla už i místní policie. Během natáčení měli herci celý tento bazénový komplex vyhrazený pouze pro sebe. Jedná se o filmovou trilogii, kde se sešla vůbec nejhvězdnější herecká sestava za posledních 20 let. A právě herci George Clooney, Julia Roberts, Matt Damon nebo Brad Pitt patří mezi pravidelné hosty tohoto hotelu, kde film společně natáčeli. Napříč tímto kasínem pyšně odnášeli Dannyho parťáci svůj lup. Na tomto místě pak vše přeskládali do připraveného transportéru. Nakonec se ještě pojďme podívat na to, jak vlastně vypadají v hotelu Bellagio pokoje, kde se můžete v klidu ubytovat. Bellagio patří k nejluxusnějším hotelům v Americe. A samozřejmostí je impozantní výhled na Las Vegas i na celý bazénový komplex.